Teď si ukážeme cestu na Savrky Trhová Kamenice. Vyjedete kolem Rybníka, kolem Keltů, tak jak to znáte, ale nebudete odbočovat doleva, tam co jsme potkali ten vůz s kládama, ale pojedete po asfaltce rovně. Není to daleko, je to necelý 3 km, krásná cesta. Jsem tam teda kopeček, ale to se dá. A tady přijedete a před sebou budete mít rozcestí s odpočívadlem. Pokud byste jeli dál rovně, jakoby mírně doprava, tak se dostanete do Kameniček, kde uvidíte naproti sobě sjezdovku. Pokud byste se pak dali na hlavní doleva, což je vlastně spojnice Trhová Kamenice Bradlo, tak jdete taky do Trhové Kamenice. Ale je to zbytečně zajížďka. Vy se dáte doleva u odpočívadla a opět po asfaltce. Může se stát, že tady bude zavřená závoda, což na kolech vám nevadí. A za necelých 200-300 metrů budete hledat po pravé straně smrky se žlutýma koulema. Zní to divně, ale jsou na nich žlutý koule. Podle toho poznáte, kde máte odbočit. Tady ještě ne. Jedete dál. A už se to blíží. Výborně, ještě jedna zatáčka. Asfaltková. A pozor, po pravé straně, jak jsem říkal, žlutý koule. Udělám jeden detail. Výborně. Nemůžete minout. Dáte se doprava. Pokud byste po té asfaltce jeli dál rovně, tak vyjedete na rovince před Rohoznou, ale zase byste najeli na tu hlavní silnici s nepříjemnýma kamionama, takže tudy ne, a navíc je to zdál, je to vlastně byste se zase vraceli, jo. Takže doprava, žlutý koule. Pro jistotu jich tady je víc, tady ještě jedna před náma. Další žlutá koule a poslední vpravo, ne, ještě předposlední. Třetí žlutá koule. Čtvrtá žlutá koule. A pro všechny případy na konci výjezdu z lesa na krásnou asfaltku ještě žlutá šipka. To už by opravdu netrefil jenom totální embryo. Máme žlutou šipku, výborně. Dostáváme se na asfaltku. A ještě jedna koule pro jistotu. Tady minete krmný zařízení, neboli krmeliště pro divočáky, kam chodí myslivci sedat na posed. Tady ho vidíte, krmeliště, posed. Výborně. A vy pokračujete po asfaltce dál. Tady si troufnu trošku zastavit a srovnat se v terénu. Vlevo vidíte rybník, který je vidět normálně z Rohozný, když jedete po silnici. A nad tím vidíte hlavní třídu Rohozné, po které projíždějí šíleným tempem kamiony. Tomu všemu se lze takhle krásně vyhnout. Pokračujeme po naší asfaltce. Výborně. Dostáváme se na jednoduchou křižovatku, kde pokud bychom se dali doprava, dojedeme opět do Kameniček k sjezdovce, kde byste se dostali na spojnici Bradlo Trhová Kamenice, odbočili byste doleva a vyjeli byste opět v Trhové Kamenici u benzinky. My se dáme doleva. Tamhle zaměříme na krásnou volavku.
Jenom co ji najdu v hledáčku. Sakra, volavko. Kam jsem je ztratila? Jo, tady je. Nádherná volavka. Tak, pápá. My pokračujeme. A opět důležitý rozcestník. Poznávací znamení jsou boží muka, křížek. Pokud byste pokračovali po silnici dál, rovně po asfaltce, tak vyjedete v Rohozný přímo na křižovatce u té hospůdky s koňskýma klobásama a pneuservisem, kde si dával opravovat kola. Doporučuji tam tudy nejezdit, protože byste se nevyhnuli tomu kopci s kamionama, což je opravdu nepříjemný. Takže vy se dáte doprava. Doufám, že nás tady nesežerou jezdáci. Tak. Den. Takže po polní cestě mezi ohradama s kravama, které tady zatím ještě nejsou, jedete, což je docela dobrá cesta. Pokud by to bylo rozbahněný po dešti a podobně, tak můžete jet po trávě, což se dá. A tady vidíme káně. Pojedete mezi ohradama, kde se může stát v sezóně, že budete muset odháknout ty ohradníky, prolíst, ale to si myslím, že nebude takový problém. Konec konců už víte, nebo aspoň Michal, jak to bolí, když si na to šáhneš. Krav se taky bát nemusíte. A teď pořád těma větejma kolejema, takovým průsmykem v lese, nebo spíš v křovích, kde si jedete na nový pastviny. Trošku to tady toho golfa bude bolet, ale snad to nikomu neřekne. Tak, poznávací znamení. Posed hned na kraji křoví. A dále se vám otevře nádherný výhled na cíl vaší cesty, že? Nádhera. Opravdu už jste nemohli dospat, už ji vidíte, cítíte to napětí, už tam budu. Ale my se nebudeme zdržovat a pokračujeme dál. V podstatě jakoby směrem na ten kostel. Všimněte si, jak se vyhýbám slovu škola. Si to naperete přímo přes tu louku. Tuším a doufám, že v létě tady budou vyježděny koleje. Pokud ne, tak to nebude takový problém, když máte dobrý kola. A tady jsou dvě možnosti. Když budete hodně spěchat, tak v podstatě můžete jet dál rovně jakoby přímo na ten kostel. Ale dá se očekávat, že tam bude zrostlá tráva a že by to asi nebylo dobrý, kdyby se tam vyjížděli nějaký nový koleje, takže se budete držet větejch traktorových stop. A přijedete k dalšímu záchytnému bodu. Navíc ona tady ta cesta je taková víc vyježděná, uježděnější, že vám to pojede rychleji, když to tam po těch měkkých krpálech a krtičácích by se vám mělo blbě. Tady je poznávací stopa. Včelí úly pod Uřízama a Myslivecká chata. A Myslivecká chata je vlastně kousek od odbočky, když byste jeli za Trhovou Kamenicí v té první zatáčce, ostrý zatáčce doleva, ale nevýjíždějte na tu hlavní, jo. Tamhle ji vidíte. Jak tam řádějí auta, kamiony. A opravdu je to nebezpečný, prostě tam tudy ne. Opakuji, tam tudy ne. Ať vás to nezláká. Je to špatná cesta, špatný směr, tudy prostě ne. A my se dáme doprava, zase po vyjetých kolejích, protože tam je taková utuženější půda. A dostáváme se k zadním zahrádkám.
kolem kterých to krásně profrčíme. Tady si teď dáte trošku takovej prudčejší sjezd, což může být dobrý jako adrenalin, pokud máte v pořádku brzdy. Klidně to můžete pustit. Já to pouštět nebudu, aby ten Golfik přežil tady tu cestu, když ho budu muset za 2 měsíce vrátit. Tak, tady vidíte opět krásný pohled na silnici, po který valí kamion za kamionem. A je to opravdu nepříjemný. Sice už tam je chodník, já vím, že mi můžeš namítat, ale prostě ne. Pojedete tady zadem. Tak, my pokračujeme. Tady trošku skokánek. Hopla, hop. Bereme ho. Tady se to může pokochat rybníčkem. Další skokánek. Hopla, hop. Tak, bohužel tady to nikde není průchozí, takže prostě ne. Musíte furt po té travičce. A teď uvidíte autobusy, kde je parkoviště autobusů. Vy se dáte doleva cestičkou. A končí nám špatná nevydlážděná cesta. Dostáváme se na lepší povrch. A blížíme se, tady pozor, dát přednost autobusům. Tak, rozhlídnout se. A teď bude další rozhlídnutí, vidíte